Čau, já jsem David Matějka, tady ta firma, která ani původně neměla být, ale včera jsme měli nějaký hackathon a vydal jsem novou verzi Neon pluginu pro PHP Store. Jen se zeptám, kdo z vás používá PHP Store? Slušný. Dobře, kdo tam má ten Neon plugin? A kdo už ho má aktualizovaný? Taky slušný. Dobře. Taková malá odbočka, co všechno je za pluginy do PHP Store okolo Nete. Tak na prvním místě je Nete plugin, který původně vyvinuli kluci na nějaký taky hackathon, že kdo tam byl? Juzna, Steon, Honzoro, Michael, Filip. A nějakou dobu se na něj moc nějak nešáhlo. Ten jsem před pár měsícema převzal, vydal novou verzi, a ještě teďka jsem na tom máknul, o tom ještě něco povím. Pak je ten Neon plugin, ten taky vznikl na nějakým hackathonu. Ten byl prý dokonce úplně první, taky se vydala nějaká verze a pak se taky na něj několik let nešáplo. Pak je Latte plugin, to vydal on se asi před dvouma rukama, od té doby se taky na něj nešáplo. A pak je Kdyby Events plugin, to taky vydal na nějakým hackathonu. A taky se potom na něj nešáhlo. Což je takový úplně nepříznivý trend z těch pluginů, že se nějaký hackathon, tyjo, super, uděláme plugin, a pak tam několik let není žádný commit, no. Dobře, no. Sliboval jsem nějakou dobu, že na ten Neon že kouknu a trochu ho vylepším, co jaký tam byly stížnosti. Takže včera jsem konečně vydal verzi 0.3, už je to k dispozici k aktualizaci, když tak na GitHubu najdete kód, issue tracker a všechno možný. Co to umí? Nejvíc chtěná feature, aby to napovídalo interfejsy. Takže to už umí, hlavně to je potřeba kvůli generovaným továrnám. Krom toho to umí napovídat i namespacy a tak dál. Je to lepší napovídání těch stříd než PHP Store. A to už jsem slyšel od několika lidí. Právě v tom, že to umí dobře pracovat s těma namespacema. Že když v PHP Store začnu psát namespace, tak už se na mě podle napovídání vykašle, že už mi nenapovídá, co tam vydal zařídit. Tady, jak vidíš, tak to hezky umí napovídat. Možná, že tady to tím se inspiruju a udělám jenom malý plugin přímo do PHP Store, aby to bylo taky podporované. Dál, co to umí, je napovídání konfigurace. To už tam nějak bylo, moc to úplně nefungovalo. Tak jsem to trochu vylepšil a dal jsem tam všechny konfigurační ty z Nete 2.3. Tohleto, ta feature tam byla několik let, právě v podstatě pár dní od toho hackathonu, že tam Juzna přidal, akorát, že od té doby nikdo nevydal novou verzi, tak konečně už to tam aspoň je. No. A jedna z hezkých feature go to class, že se můžete přímo z Neonu prokliknout do třídy. Co tam ještě dál, že to hezky teďka odsazuje, když dáte enter, už pěkně vám dá tabulátor. A co moc neuvidíte, ale musím to zmínit, protože to byla ta nejsložitější věc, je, že jsem musel opravit ten parser, aby byl kompatibilní s tím, s tou implementací v PHPčku. A co ještě by tam mohlo chybět, tak to jsou různé reference na ty třídy. On tam sice jde, že se můžete prokliknout, ale nefunguje vyhledávání, jako najít použití té třídy, nefunguje refactoring, aby se to přejmenovalo. Tam je ještě problém, že PHP Store na to nemá dobré možnosti, aby se na to nechal správně napojit. Ale pokusím se s tím nějak poprat a některý budoucí verze to snad bude. A co taky, na co si chci kouknout, je, aby se správně obsazoval ten kód, když ho tam vkládáte z krásného Neonu. A jestli máte nějaké další nápady, co by se vám tam líbilo, tak to ještě buďte na GitHub. Ještě si dovolím nějakou malou odbočku k tomu Nete pluginu. Včera mi napadlo, tam byl takový problém, že to zamrzávalo, že nepříjemný. Někomu se to dělo častěji, někomu méně častěji, ale včera mě napadlo řešení, jak by se to snad nechalo vyřešit. Dneska jsem to napsal a vypadá to, že to funguje.
Takže snad během pár dní ještě vydám novou verzi i nete pluginu, která už nebude zamrzat. Snad. To dozvíme. A poslední věc, která už nesouvisí s pluginama, ale každý měsíc máme druhou středu po poslední sobotě nete pivo, který se nekoná už jenom v Praze, ale i v dalších městech, jak můžete vidět, všechny informace někde na srazech. Založil jsem tam teďka pro pražský pivo, pravděpodobně to bude ve Vinohradském pivovaru, tak se když tak stavte. Tak, díky.